prosím, zatleskejme, ono tím tak vznikají takové příjemné, přirozené předěly. A já bych tuto chvilku už tedy pozval ty, které jsme viděli, a sice Jitku Palich-Fučíkovou, Martina Tancera a Prokopa Hapalu. Tak dobrý večer, opět zase vlastně tady tím pádem můžete klidně přistupovat. Dobrý večer, pojďte si sednout, roušky si dejte tak, abyste mohli příjemně hovořit. Tak tady já vám rovnou, byla jste zde první a budete pravděpodobně sedět uprostřed, tady vám dám druhý mikrofon a dostáváme se už tedy k tomu hovoru, který tady je. Vidím, že vy jste tady asi zvyklá na ten respirátor. Ne, no, já jsem velice ráda, že si můžu sundat, ale nechtěla jsem tady pobuřovat a kazit nějaký veřejné mínění. Veřejné mínění. No, vzhledem k tomu, že vy se pohybujete svou prací na poli medicíny, tak pravděpodobně jste očkovaná. Samozřejmě, tak teďka jsem se sám sebe vyděsil, protože kdybyste řekla, že ne, tak teda nevím, co by následovalo dál. Ale zajímá mě vlastně jiná věc, která, než se dostaneme k té vaší práci a také důvodu k tomu toho ocenění. Vy jste říkala, že vaše maminka byla pěvkyní, nebo je možná stále? Stále je. Stále je. A zajímá mě vlastně, kde se to rozhoduje, že se člověk vlastně na té křižovatce vlastně vydává tou cestou, tedy buď to směřující ke vědě, anebo k umění. No, u mojí maminky to je takový zajímavý příběh. Ona měla, když se rozhodovalo, zda půjde na konzervatoř, tak se hroznou náhodou podařilo jí dostat pomocí strašně úžasných lidí se na tu konzervatoř dostat. A jestli to teda smím říct, tam bylo tehdy na výběr, že půjde na konzervatoř nebo se půjde učit na řeznici. Takže naštěstí se jí podařilo jít na tu konzervatoř a pak vystudovat JAMU a opravdu se stát operní pěvkyní. A v mém případě to nebylo tak dramatický. Já jsem se rozhodla, že budu studovat farmaci. A v rámci toho posledního ročníku farmacie jsem měla obrovskou možnost jet do Paříže, do laboratoře, kde se věnovali nádorové imunologii. A to byl ten rozhodující moment, kdy jsem si řekla, je, to je hrozně zajímavá disciplína, používat imunitní systém v boji proti nádorovým buňkám a dělat vědu jako takovou. Tak to byl ten moment, kdy mě nadchla věda. No, pánové, já to budu využívat toho, že jste tady takhle společně, budu to brát tak trochu na přeskáčku. Měli byste ve svém životě taky nějakou takovouhle důležitou křižovatku, na které, kdybyste se rozhodovali jinak, tak byste možná dělali něco úplně jiného? Jeden z vás by měl mít mikrofon, protože mikrofony jsou dva a vy jste tři. Tak já možná začnu. U mě to bylo nějak tak, jako, že jsem asi k tomu mířil celou dobu, že jsem nějak s tou matematikou už mě bavila na základní škole a pak se to ještě velmi posílilo, když jsem se účastnil takzvaných korespondenčních seminářů nebo matematických olympiád. Tak já jsem se jedné zúčastnil v okresu Karviná. Té jsem se nezúčastnil. No ne, tak to samozřejmě vím, protože kdybyste se jí účastnil, tak bych asi neuspěl, ale jde o jinou věc. Vaše příjmení je Tancer, to znamená, že pokud tam tuším nějakou stopu německou, tak jste možná mohl být i tanečníkem nebo někdo z vašich předků. Jak se cítíte na tanečním parketu? Ale tancování mě celkem baví. Opravdu? Spíš latina nebo jste spíš jako klasikář? Spíš ta klasika. Spíš ta klasika, to znamená valčík, polka, možná mazurka. Spíš válc třeba. Spíš válc? No dobře. Tak prosím vás, pane Sedláčku, vy tady nejste, pane Sedláček tady není, pardon, to je jediný z oceněných, který tady nedorazil z Austrálie, pozor, pardon, pane Hapalo. Já bych chtěl zjistit vlastně tuhletu situaci toho vašeho rozcestí také ve vašem případě. Tak byla tam nějaká taková výrazná? Já myslím, že jakoby, taky jsem určitě vždycky tíhnul k vědě, spíš byly nějaké momenty, kdy jsem o tom pochyboval, jestli mám v tom pokračovat, ale těch bylo asi víc a myslím, že nebyly nikdy až tak zásadní, aby tam ta byla ta pravděpodobnost, že změním ten obor velká, ale spíš chci říct, že vlastně ono se tady mluví o vědě, mě spíš zajímalo vždycky jako něco vynalézat a něco tvořit. A věda je vlastně studium přírody, z které máme pochopit ty mechanismy, jak potom něco tvořit. Já jsem spíš chtěl jakoby si načíst ty mechanismy a něco už tvořit, ale měl jsem pocit
třeba jako na konci gymnázia a tak, že třeba jako to strojírenství a tak jako už je takové uzavřené a už je tam není nic zajímavého, že tam vlastně ani ta tvořivost tolik není, protože už se to musí všechno dělat podle nějakých norem a podobně a že aby člověk mohl být skutečně kreativní, tak musí prostě jít na ten frontýr. No, zajímalo by mě, jestli jste přesto třeba v dětství nebo v pubertě nemáte nějaký zářez nějakého zásadního vynálezu, který jste potom třeba zjistil, že už je vynalezen, což se stalo teda bohužel mé přítelkyni, která vynalezla valchu jako dítě a pak zjistila, že existuje, tak naprosto jako zavrhla svou další kariéru tedy ve vynálezectví. Ale a to i přesto, že už normálně standardně prali v pračce, tak ona teda vynalezla valchu. Ale to nevadí, určitě jí to posílilo dál, tak zajímá mě, jestli vy nemáte nějaký takový amatérský zářez. Já myslím, že jako asi často, ale já si nepamatuju ten první vlastně, že jsem nakreslil kombajn, který peče chleba, ale to není jako, že bych zjistil, že to někdo už vynalezl, spíš, že je to jako k ničemu celkem, no. No počkejte, to byste přeskočil celou řadu věcí, že by vlastně kombajn se vracel z pole rovnou s napečeným chlebem, to by jako... To jsem si myslel tehdy, no, tak asi v 6 letech nebo tak. V 6 letech, no vidíte, já si to myslím dosud. Tak, no, pojďme tedy se vrátit zpátky k vaší práci, už tedy té, která probíhá. Ono tady je také vlastně jedním z těch témat, které se postupně mění při mých rozhovorech právě s oceněnými. Jsou možnosti rozdílné řešit svou praxi a rozvíjet se v ní v zahraniční a tuzemské. Tak by mě zajímalo, jak to vnímáte vy od dob vašeho studia, jestli se situace v Čechách, na Moravě a ve Slezsku přirozeně také, protože jsem zmínil, že jsem z karvinského regionu, tak to já jsem v podstatě už téměř jako opravdu, já jsem byl na křižovatce, jako jestli tedy spadnu do Prahy nebo do Varšavy, ale zajímá mě, jestli to, že máte vy všichni zahraniční zkušenost, ale i také tu tuzemskou, jestli máte pocit, že vlastně už i tady se dá zcela vlastně rovnoceně rozvíjet to, co byste rádi. Tak a začněte asi možná, Jitko, zase vy v tomto kolečku, ale jestli se na to necítíte, tak samozřejmě... Ne, mě se to teď honí hlavou, jak mám odpovědět. Já si myslím, že jednoznačně ano. To je ten důvod, proč já jsem jako neváhala se vrátit ze všech těch zahraničních stáží a je to vlastně i další důvod, proč jsem se chtěla vrátit, abych jako dokázala vytvořit a nebo pomáhat vytvářet laboratoř, kam právě ty studenti budou moct jít pracovat a budou moct dělat dobrou věc a dobrou práci a dobrou vědu, aniž by museli utíct do zahraničí. Nicméně si myslím, že ta zahraniční zkušenost je skvělá věc. To je pro mě, teda, když já mluvím o svých zkušenostech, naprosto nenahraditelný, nezaměnitelný. A většinou to bylo vždycky pro mě velký období extrémní motivace, kdy mě to hrozně nabilo energií. A hrozně bych si zas přál jet na nějakou stáž. Samozřejmě pak v životě už jsou věci, s kterými se různě dělají se různý priority a nejde to tak udělat snadno, ale v té době, kdy vlastně člověk se mohl sebrat a s baťohem odjet do Austrálie na rok a já jsem měla štěstí, že jsem byla vždycky na dobrých institutech a obklopená spoustou lidí, který ta práce bavila, tak to byl ten moment, kdy mě hrozně namotivovalo dělat dalších x let skvělou práci. A za to jsem nesmírně vděčná. A myslím si, že právě i to vlastně první moje zahraniční stáž byla financovaná programem Erasmus. Já si myslím, že ten program, pokud se dobře použije, pokud se dobře aplikuje, tak z toho člověk se dokáže udělat neuvěřitelný start do jakýkoliv kariéry, protože ten program vlastně není omezený do jednotlivých disciplín. Takže to je pro mě zahraniční zkušenosti jednoznačně nejdůležitější faktor v té vědecké kariéře. Souhlasím s vámi, také jsem byl díky Erasmu v Nizozemí, takže myslím si, že ten program tedy jako zásadní vliv má a význam také. Martine, vy jste vytančil také do zahraničí a to srovnání vnímáte jak? Tak já jsem samozřejmě také byl v zahraničí a jako podle mě je důležité hlavně to, jaké prostě člověk potká lidi, jako jak ho kdo ovlivní. Já jsem už jako v Čechách měl obrovské štěstí na skvělého školitele, který mě teda jako velmi výrazně ovlivnil. A prostě i v těch zahraničních pobytech jsem potkal jako silné osobnosti, takže to mě nějak tak jako velmi pomohlo v té vědecké kariéře a v tom, jakým způsobem přemýšlím. A potom už jako, když to člověk má nějak nastavený, tak tu vědu už, jako já vlastně potřebuju tušku a papír a možná počítač.
A to už nezáleží až tolik na tom, kde to dělám. A spíš se snažím jako pak třeba ovlivnit zase dál studenty nebo tak. No, tuška a papír, možná počítač, znamená to to, že vy jste tedy ještě ze staré školy, že skutečně vlastně byste uspěl v podstatě i ve vězení, tedy tím pádem, pokud by vám byl tento prostředek poskytnut. Já se k tomu zahraniční v podstatě dostávám také proto, protože tady mezi námi jsou tři pánové ocenění, kteří tedy mají za sebou mládí strávené v jiné situaci, v jiné době a tedy také s jinými možnostmi právě v rámci studia takhle výrazně, řekněme, kamkoliv, když to zjednoduším, vycestovat podle toho, co studují. Právě proto by mě zajímalo, jestli si dovedete představit vlastně i, řekněme, útěk za hranice právě kvůli vědě, právě třeba jenom s tou tuškou a papírem, tak Martine, ve vašem případě by to pravděpodobně asi úplně velká újma nebyla, ale Prokope, zkuste vlastně si tohleto představit, jestli vůbec se to dá, kdy ty možnosti vlastně současné mladé generace, kterou reprezentujete, jsou pravděpodobně jinačí. Na druhou stranu i ta konkurence v zahraničí je mnohem větší, to znamená, že v situaci, kdy se vycestovávat nemohlo, tak se člověk dostával do takové trochu umělé izolace, možná tedy tím pádem i v určitém ohledu i třeba k jednoduššímu uplatnění. Je to asi nejednoznačné. No, já nevím, jestli tomu řeknu moc chytrého, ale já jsem docela žasnul, když jsem právě jako slyšel včera ty jako životní příběhy, třeba jako tu emigraci, tou nákladní lodí do Hamburgu a tak. A rozhodně mám pocit, že jako třeba já bych jako na to určitě neměl odvahu, ale zároveň mi právě přijde, že dnes, nevím, jako přijde mi, že dnes se šíří ty informace mnohem lépe a mám často pocit, že jako ty problémy jsou někde jinde, no, než jako v té osobní zkušenosti, nebo takhle. Já třeba mám pocit, že ta osobní zkušenost formuje jako charakter člověka, ten osobní, ale trošku to, většinou jsem to vždycky hrozně odděloval od toho vědeckého, že mně právě přišlo, že ta věda je jako v takovém jako virtuálním boxu někde jako jinde, kde vlastně v tom nemám tu osobní jak říká ten Nasir Taleb nebo něco takového, že have skin in the game, že je něco jiného, když prostě člověk řeší to, že nějakým způsobem se musí sám někde uplatnit, sám někde dojet a tak, a že to jsou takové jakoby praktické problémy a jiné problémy jsou potom, když řeší něco jako v abstraktním nějakém světě nebo v nějakém systému nějakých, já nevím, ať už rovnic, nebo počítačovém programu, nebo v nějakém virtuálním vědění. A takže já jako nevím, jestli, jak moc to souvisí, ale rozhodně to hodně obdivuji. Mm-hmm. Ještě si nechte mikrofon. Zajímá mě, protože ten rozhovor s vámi vlastně míří trošku k těm vašim té snaze odkrýt tu osobnost trochu mimo vědu jako takovou. Také spoustu jste toho slyšeli včera o sobě v rámci těch životních příběhů, ale i třeba tedy těch důvodů a výsledků vaší vědecké práce v těch medailoncích a tak dále, a také v těch brožurách, které jsou zde k dispozici, tak by mě zajímalo, vy jste zmínil někde, že vás také fascinuje vývoj civilizací, což jako pro chemika je vlastně spíše věc, která se týká historie, možná sociálních věd. A tak by mě zajímalo, nakolik, jestli tam nacházíte někde nějakou průpojku právě mezi tou historií, mezi tou fascinací civilizacemi a chemií jako takovou. No, jako mě zajímá asi hodně věcí, ale já spíš bych to možná řekl naopak, že jak jsem chtěl být ten jako vynálezce, tak já jsem jako vždycky přemýšlel v tomhle smyslu, jak jako jak posunout tu civilizaci a že ta chemie byla jenom jedna z vlastně z věcí, které mi třeba relativně šly, které vlastně mi přišly i v určitém směru jednodušší třeba než matematika a zase jakoby ne tak uzavřená a jako stará, jako to strojírenství, takže
jako skoro bych řekl, že to bylo předtím, než ta chemie. No já se vám s těma vynálezama musím trošku pokusit dostat pod kůži, jo, protože mě to jako samozřejmě fascinuje. Sám jsem si jako dítě představoval, kdybych vlastně se nějakým zázrakem dostal do minulosti, tak s tím vědomím těch vymožeností, které používáme v běžném životě, co bych jako vlastně jim přinesl. Jo. Ale vlastně jsem si uvědomil, že bych asi nebyl schopen to ani vyrobit, ani vysvětlit ten princip, čímž bych velmi rychle zapadl tedy do průměru neandertálců. Ale zajímá mě, čím byste začal vy a v jaké civilizaci? Tak tohle jsem rozhodně nečekal, takovou otázku. No je tady, no, nedá se nic dělat. Já bych asi jako se snažil nějak vyrobit nějaký zdroj energie, jako nezávislý. Třeba z brambor třeba? Ne, spíš jako nějaký... To byste musel být v Americe. Nevím, něco asi toho typu nějakého parního stroje nebo nějaké turbíny vodní a tak. Tak nakonec byste do toho strojírenství šel, využil byste toho, že vlastně to není jo. Jako tak rozvinuté no. A vlastně všechno tam vymyšlené. Jitko, jak byste to vlastně brala přes váš obor? No to já bych byla ztracená, protože bych asi musela vzít pijavici a někoho tam vykrvit, protože já jsem prostě... Samozřejmě specializuji na buňky imunitního systému, takže já bych byla ztracená. No. A hlavně já neumím někomu odebrat krev, takže... Neumíte? Ne, neumím. Jak vůbec pracujete s tímhle základním nástrojem, no, jako je lidská krev? My dostáváme tu krev ve speciálních boxech, takže naštěstí já nemusím mít tuhle dovednost a neumím to. Ale nevadí mi pracovat s krví ani s tkáním pacientů, nevadí, ale neumím Co to Co máte odebírat. Nejradši, tak jako jaký druh masíčka? Já bych neřekla, že to mám ráda, ale jako vznikají v laboratoři takový jako divně paradoxní situace, kdy říkáme, že ten vzorek byl fakt moc hezký dneska, aha, ale my to bereme tak, že ten vzorek je velký a dokážeme z něj vyizolovat velké množství buněk a z toho máme vždycky radost, protože s tím pak můžeme hezky pracovat a udělat spoustu zajímavých experimentů, ale zní to samozřejmě divně. No. Ne, tak já to beru jako vlastně, že to je součást naší práce, tak to je jako samozřejmě takováhle jako krásná tkáň. Ježišmarja, zaplať pánbu za ní ještě, že snad budou další. Je to tak. No. Ne, Martine, vy kdybyste tedy měl jako s papírem a s tuškou vlastně možnost kohokoliv v minulosti poučit o něčem zásadním, co by mohlo posunout vlastně ten jeho život někam dál, protože se tady také chceme dostat k tomu principu toho transferu, to znamená vlastně dostat se od toho vynálezu k předmětům nebo k čemukoliv, co může v každodenním životě pomoct běžnému lidskému životu, tak co byste vy vlastně v libovolné civilizaci v minulosti nabídnul ze svých dovedností? A teď nemyslím tedy manuálních dovedností, ale teďka myslím tedy samozřejmě těch duševních. Tak já si myslím, že je užitečné učit lidi přemýšlet. A že jakoby... Takže byste teda indiánský kmen zastavil a tedy udělal takovou malou odpolední školu přemýšlení. No a tak dalo by se třeba jako přemýšlet o nějakém vzdělávání, že jo, jakoby, když se člověk vrátí do minulosti, tak to vzdělávání probíhalo jinak a třeba nebývala nějaká povinná školní docházka nebo něco takového, tak prostě s tím bych se snažil nějakým způsobem nastavit ten systém vzdělávání, aby lidi víc přemýšleli a to je bude potom prostě přirozeně posouvat dál. Rozumím. No, mělo by to možná dva konce, tady tenhle ten váš plán smělý. Buď to by se tak plně učili, že by je sousední kmen velice rychle vyhubil, protože by zanedbávali tedy obranu a boj, nebo by začali díky tomu vzdělávání vyvíjet tedy nějaké sofistikovanější zbraně, což je, řekněme, výhoda euroamerické civilizace, která si podrobila celý svět. Není to chybný krok vlastně? Nespůsobili jsme světu spoustu nesnází právě tím, že teda u nás byla takováhle, řekněme, takovýhle důraz na to vzdělávání, který přinesl toto? Vlastně tak nějak trošku oklikou se vlastně pokouším vlastně dojít k tomu, jestli ta lidská věda nemá i své stinné stránky. Je to škaredá otázka, nebo možná těžká, teď nevím, jestli jsem to slyšel správně. Martine, vy máte první mikrofon a potom ho předáte všem ostatním zpátky a tuto skupinku už propustím, abych sem pozval tu další, ale zkuste začít. No, samozřejmě jako může se stát, že ta věda prostě se použije k něčemu, čemu by se použít neměla, ale... Například tuška, že se použije jako bodná zbraň.
To si myslím, že není až tak účinné. Není, máte pravdu, to asi globální vyhynutí druhů nespůsobí, ale nebudu vás dále přerušovat. Ale tak jako myslím si, že pardon, já teď asi na to nejsem schopný nic říct. Jako. Není absolutně potřeba dále ze sebe cokoliv tlačit, protože ta otázka byla těžká, ale Jitka má pravděpodobně už nějakou další pokračování za sebe odpověď. Ne, otázka je těžká, ale já si myslím, že to není problém vědy, to, co se jako děje globálně za problémy, kterými čelíme, ale nedostatek pokory a nedostatek toho, že lidstvo neumí využívat spíš právě přes tu svoji pokoru a nechci říkat další vznosný slova, ale tak si myslím, řekněte, že to je. Klidně řekněte, ono to tady zazní. Věda je potřebná prostě pro rozvoj té civilizace, ale potřeba prostě umět zacházet s tím, na co přijdeme a co vyvineme. No. A já si myslím, že v tom slovu pokora to vlastně je a už vlastně nechce se to dál komentovat. OK, dobrá. Tak Prokope, jak byste to uzavřel, tento blok? No já budu asi dost za zloduchá tady, ale já jsem právě jako tehle, jak jsem říkal, že jsem se jako přemýšlel o těch civilizacích a tak, tak já jsem jako o téhle otázce právě vždycky hodně přemýšlel, ale tady je problém ho jí zodpovídat jako za sebe, jako z osobního pohledu, protože to je jakoby otázka někoho, kdo má nadhled nad vším, jako prostě nějaký božský nadhled nebo něco a já si myslím, jako, že potom, když se dostáváme do téhle úrovně, tak musíme úplně se zbavit toho, jak běžně jako uvažujeme jako lidi a podle mě potom, nevím, je těžké hledat ty vodítka, ty jako nějaké pevné body té morálky a tak, že je to nějaká třeba metamorálka nebo metaetika. A já třeba věřím, jako, že mi přijde, že jedna z jako takových hodně obecných principů je třeba evoluce a myslím si, že z evolučního hlediska i ty vojenské aplikace vědy mají nějaký význam, ale právě, když to teďka řeknu jako ze sebe, tak je to dost problém, protože já třeba jako bych samozřejmě nechtěl žádnou válku a jako hodně se toho bojím. Ale přijde mi, že na tom globálním měřítku, kde vlastně už to nemůžeme řešit jako z toho hlediska, to jako vyjde jinak, no. Dobrá, tak to říká tedy Prokop Hapala, vedle něj Jitka Palich-Fučíková a ještě také tady s námi poseděl Martin Tancer. Moc vám všem děkuji, mikrofony prosím nechte zde, děkuji za potlesk.